Někdo jde. Nevím odkud. Ale tam se. Bude chtít něco. No, jo. Mám zda, že... Magnum funguje, když se člověk dokáže strefit. Myslím, že to ani nemusí být střela do hlavy. Stačí normálně do těla. Typuju. Jak kdy teda? Asi. Tady jsem byl, jo. Jsem dělal okruh. Lehce matoucí. Tady už by nic nemělo víc snad. Když tady, jo, tady jsem měl se, jo, tady to zatrasený. Tady máme jednu lékarničku. Nábuje, já nepotřebuju. No, se radit bavím hned. To nebude jednoduchý tady. Typuju. Jale. Záškodníci tady všude. Zapomínám ukládat. Protože všichni moji spolubojovníci jsou po smrti. Aspoň toho medika jsem mohl zachránit. Nebo udržet při životě. Nepovedlo se. Ale nic není už asi. Jak vlastně ještě hledám. No, měl jsem v plánu hledat si ty krabice a tak. Jako ty lambda. Už vůbec netuším, kde jsou teda. No, jestli jsem to... Pořádně nevím, jestli jsem to někdy tušil, opravdu. Moje herní schopnosti. Myslím, že jsou pořád na stejně mizerné úrovni. A vyda. Už jenom 8. Tak. Mám pocit, že se nemůžu dostat. Nejsem si úplně jistý, kde jsou. Tam jsou. Můžu konečně využít taky trochu těch granátů. Bych chtěl nějaký zbraně na dálku, ale žádný nemám. Já jsem moje nejlepší zbraň na dálku momentálně. Když nepočítám magnum, který nechci používat. Zbytečně. Dobrý. Ať se asi vynoří zase nějak další. Wow. Samozřejmě jak jinak. Dělá, to je úplně na nic toho. Zbraně úplně jakože tak nějak lehce nefunkční. Zrovna když jsem chtěl použít svůj úžasný sekundární střelbu. Tak pojď. Tahle, ta sekundární střelba je, myslím, no, užitečná v tom, že nepůsobí proti mně. Co dobře pamatuju.
Odkud jdou? Odkud jdou? Jsme moc snadné. Tady už nic není. No, dokonce jsem se vyléčil, ani nevím kde. Tuhle část si pamatuju, mám takový, no pamatuju si na ní, že to bylo lehce nepříjemné tady. Jsem tu, wow. Wow, hoho. Není dobrý. Tohle není dobrý souboj pro jednoho člověka. Když je to Gordon Freeman. A rozhodně ne pro mě. Dobrý. Přežil jsem? Podivu. Překvobuju sám sebe. Někdy. Dobrá strategie tam. Začne křičet a nic nedělá. Tohle určitě ještě není všechno, ale... Tady ty zákruty a kryty a tak... Nemám rád. Ještě tady nějaký je. Uvidíme kde. Nejlepší, já jsem to viděl. To spodu. Úplně jsem na to zapomněl, samozřejmě. Něco tady nic. Mě používají ty svoje pulzní zbraně, které nejsou zrovna moc... užitečné. Dobrý. Jo, tohle část. Tady tu rychlou zombie jsem si nepamatoval z toho. To je ten hlavní problém. Dobrý. No ty pulzní zbraně jsou... nejsou moc dobrý, protože... mají malý zásobník, nějak 60 dohromady, nebo 30, 60, nějak 90. Asi, což je docela málo. No nejsou zase tak, účinné na to, aby se vyplatili používat. To nejspíš jenom tak jako, když není nic jiného. No, prděl. Já jsem tam měl seskočit asi. Jo. Tady nějaká mříž někde? Nebo ne? Jo, tam je. Myslím, že to už by snad mohlo být ono. Zajímavý efekt. Lehce nefunkční, ale zajímavý. Tomu se nějak říká ten Bloom, nebo HDR, nebo co. Prděle, kolik tady ještě je? A končíme. Moje oblíbená zbraň je v háji. Myslím, že je nebudu zabíjet. Je tam něco nepříjemného momentálně. Ne. No, oni tam asi... do háje. Ha! No tak už ta pulzní zbraň není úplně špatná. Člověk musí akorát trochu víc mířit asi. Což není moje silná stránka. Moje silná stránka je zbrklost. Slyšel jsem nějaké ty... rychlé zombie. Hoří zem skrz cihly, nebo co? No, oni tady myslím nějak likvidovali, co si něco.
Jo, tady ty. Rychlé zombie. Vypadá, že jsou zlikvidované. Takže ideální stav. Nic. Oheň. A jo, tak. Když se na to dívám, tak... Ty pulzní pušky jsou minimálně účinnější než tady to SMG, tohle. Chci, že bych mohl přestat chodit tím ohněm furt. Jo, takže nejdřív tady. Tady někde, tady je ta lambda, ale tam je. Se musím teprve použít, takhle. A je to. Když nemám, no, už mám si ze brokovnici, ale... chvíli budu používat... Pulzní pušku? Budu používat svou úžasnou... Pulzní pušku? Bylo tam tohle něco? Myslím, že ne. Myslím, že tam něco bylo, ale asi už se mi tam nechce vrátit. Šlu na to. Half-Life 2. Je lineární hra, takže... Je úplně jedno, kam půjdu. V podstatě. Alex? Tu jsem taky neviděl aspoň 2 roky. No, takže tady... Je člověka, jakoby... Člověk se musí zamyslet nad tím, proč to tady vlastně takhle vypadá. Proč? Nebo kdo tady dal tady ty střílny? Že možná by bylo jakože... Nebo jak se sem dostali ty zombie a... Jak se sem dostali ty zombie a proč tady jsou ty střílny? Gordon! I had a feeling I'd find you here. Alex!